Protože na internetu je food porna skoro víc než porna, rozhodli jsme se přispět vlastními recepty nezdravé výživy v naší nové show, která se jmenuje Smažky. Díky Kat, to jsem měla říct já. A proč jsi to neřekla? Jako první jsme si pro vás připravili recept o tom, jak připravit lilek. Lilek obsahuje více nikotinu než jakákoliv jiná jedlá rostlina, takže je to ideální náhražka za cigaretu. Ale pozor, lilek dost špatně hoří. Připravit lilek je velice jednoduché. Kupte lilek, kupte víno, vypijte víno, vyfokte si selfiečko s lilkem. Smažte selfiečko s lilkem, protože vypadá jako černý penis. Napište kamarádkám svůj poznatek, že lilek vypadá jako černý penis. Začněte krájet lilek. Ošetřete si zranění. Propadněte depresi. Já jsem tak neschopná kráva. Objednejte pizzu. To si kurz, že si ji objednám a celý lilek může jít do... Vaření je jedno velké dobrodružství, u kterého nikdy nevíte, jak dopadne. Někdy zkrátka začnete s lilkem a najednou je z toho pizza. To je ananas.